Ahoj, ahoj, ahoj. Tak jsme zase tady spolu, jako každou středu, jako každý pátek. Je tady váš Arnoš se svou. Ano, ano, ano. A už je to tady, už to jede, už se to roztáčí. Je to fajn? Je to fajn, je to fajn. Jedu dál, stále s tebou, víme kam cesty vedou. Je to fajn, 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 je to fajn, fajn. Prýma den se nám dělá nálada, prostě skvělá. Je to fajn, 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 je to fajn, fajnový. Pozím se bohu, i ty tu to ví. Máme se dneska fajn, je nám hej. Přijel k nám pán Disc Jockey. Pouští nám hity, co se tolik líbí. Přijel boží jezdec, do kroku nám svítí. Je to fajn. Je to fajn. Ahoj, Katě. Ahoj, Kotě. Startku. Jsou moc dobrý? Nekouří. Nevěř hlavu. Můžeme si spolu aspoň zatančit. Ty taky tančíš? Je to tak. Jsem jeden z nejlepších tanečníků disco. Tak to moc nerozbaluj. Ať ty nebožáky nestrapíš. Jdeme na to, Kotě. Ale, co to nevidí oko mé modravé. Ahoj, kočko.